Hot dogy jsou párky v rohlíku. S tímto nápadem pravděpodobně přišli němečtí výrobci párků. Existují zprávy, že němečtí přistěhovalci je prodávali v newyorském Bavery z ručních vozíků už někdy kolem roku 1860. A i o 150 let později jsou hot dogy stále hitem ulice. Pro výrobu standardních hot dogů se používá směs vepřového, hovězího a kuřecího masa. Kouskům se říká odřezky. Jsou to zbytky po nakrájení stejků nebo po naporcování vepřového. Z větší části jde o svalovou tkáň. Odřezky se namelou stejně, jako když řezníci melou maso na hamburgery. Protlačí se skrz děrovanou kovovou desku. Takto semletému masu se přidají zpracované kuřecí odřezky. Pak se přidá potravinářský škrob, sůl a další ochucovadla. Škrob směs zahustí, zatímco ochucovadla se mění podle toho, kde se hot dogy budou prodávat. Lidé v různých oblastech mají totiž různé chutě. Do směsi se přidá voda a vše se promísí v hranaté nádobě. Přídavek čirého kukuřičného syrupu přidá nádech sladkosti. Přidá se další voda, která pomůže přísadám, aby se rozptýlily a aby hot dogy byly šťavnatější. Další stroj pak rozdrtí masovou směs na jemnou emulzi a odstraní z ní všechen vzduch. Do plnícího stroje se založí cívky celulózového střívka. Masová kaše se napumpuje do dlouhé trubice, která se každých 13 cm zakroutí. To je délka jednoho hot dogu. Výroba řetězu hot dogů, který by dvakrát obtočil fotbalové hřiště, trvá jen 35 vteřin. Pak se spojí tři takové řetězy hot dogů za sebe, takže vytvoří ještě delší řetěz a několik takových se současně vloží do stroje, který hot dogy zavěsí na pohybující se konzoli. Vše je načasováno tak, že na konzole vždy skončí zakroucené místo řetězu. Konzoly vezou hot dogy skrz sprchu tekutého kouře a pak přes pec s několika udícími zónami. Tekutý kouř prosákne skrz celulózový obal a během uzení dodá hot dogům příchuť. Ještě horké z pece se hot dogy namáčejí ve velice studené slané vodě. To už je příprava na balení. Nyní po dopravníku směřují dolů na vykládku. Zde je stroj snímá z konzol a ukládá na dopravník. Hot dogy sklouzávají z dopravníku do kovových kontejnerů. Pokud vás zaujaly ony černé pruhy na obalech, nebojte se, vše bude odhaleno, nebo přesněji řečeno, sloupnuto. Pruh je značka. Když sloupnou obal, černý pruh zmizí a to znamená, že hot dog je hotový a připravený na zabalení. Uvnitř sloupávacího stroje jemný nůž odřízne obal na jednom konci a vzduch s párou jej z hot dogu odfoukne. Tento stroj oloupe 700 hot dogů za minutu. Kontrolor hlídá, zda všechny obaly byly zcela odstraněny a zda někde není nějaká vada. Pak následuje zařízení, které vypadá jako plastový řetěz jízdního kola. Ozubená kola přesunují hot dogy k zabalení. V této továrně vyrobí neuvěřitelných 300 000 hot dogů za hodinu. To znamená téměř 2,5 milionu za jednu směnu. Opravdu to tedy nejsou žádní troškaři. A to je dobře. Oběd nebude žádným problémem.